Slavia po 298. derby a po výhře 2-0 nad Spartou kráčí ke třetímu titulu v řadě, ke svému 21. v historii a právě do klubových dějin může ještě ve čtvrtek přidat další velký zápis, pokud se jí podaří postoupit přes Arsenal. A na další mohutný slavistický týden se dnes podíváme v novém e-sport podcastu s Kubou Konečným. Ahoj. Ahoj. A Honzou Malým. Ahoj. Ahoj. Nejdřív začněme od derby a možná jeho hlavní otázkou. Kubo, proč začala Sparta v zápase tak dobře, ale skončila vlastně jen tak špatně? Já myslím, že Sparta perfektně jakoby uchopila momentum toho zápasu v tom smyslu, že Slavia dala evidentně větší důraz na ten čtvrteční zápas s Arsenalem, takže šetřila třeba Abdala Hasimu, Pítra Olajinku, vlastně byla oslabená o několik klíčových hráčů, kdežto naopak Spartě se vrátil ještě na poslední chvíli David Hansko, který měl být údajně delší dobu mimo a vlastně šla do toho derby úplně v ideálním rozpoložení a v ideální sestavě, dá se říct. Vstoupila do toho zápasu velmi dobře, měla několik příležitostí, ale tu intenzitu, kterou potřebovala, neudržela moc dlouho, udržela ji, řekl bych tak, prvních 20 minut, potom už se ten zápas jakoby hodně vyrovnal a ona místo toho, aby Slávy jakoby držela pod krkem a presovala jí, tak vlastně cukla, začala spíš už vyčkávat a vlastně pustila sama Slávy do hry. A abych odpověděl na tu otázku, tak ona vlastně neudržela tu intenzitu a ten její výkon klesal, kdežto naopak u Slávie ten její výkon neustále gradoval, šel nahoru a vlastně mě to připomnělo i trošku ten podzimní zápas Slávie z Plzni, kde taky Slávie nezačala jakoby úplně přesvědčivě, ale v momentě, kdy ten zápas dostala tam, kam ho potřebovala, tak úplně s přehledem prostě dovedla do vítězného konce a vlastně soupeři nic nedovolila. I z toho, co vlastně Kubo říkáš, tak to se nezdá, že to je jenom vlastně o tom klíčovém gólu Tomáše Holeše, i když ten byl samozřejmě důležitý pro průběh celého zápasu a zmiňovali to všichni zúčastnění po zápase, ale sám si naznačil, že se ten zápas začal lámat už po nějakých 15-20 minutách, kdy Slavia vlastně srovnala průběh a tempo hry. Honzo, myslíš si, že to bylo vlastně hlavně z nějakých kondičních důvodů, že Slavia právě se dokázala trošku probudit z té únavy, ve které byla po zápase s Arsenálem a Sparta naopak nedokázala udržet to tempo, nebo tam byl třeba nějaký ještě jiný moment? Může to tak být, já jsem i dokonce po zápase o tomhle psal, nebo měl jsem z toho takový dojem, že ta kondice hrála velmi důležitou roli v tom zápase, že ono to tak bývá, že po těch těžkých pohárových zápasech ty týmy na začátku toho dalšího ligového můžou být takový trošku těžší, můžou mít těžší nohy a to si myslím, že se mohlo včera projevit, ale postupem toho zápasu se Slavie dostala do dobrého tempa a myslím si, že Spartu fyzicky jako přehrála. Kondičně fyzicky. Kubo, vidíš to podobně? Protože zaznamenal jsem jeden hlas na Twitteru, že své dost udělala podle toho jednoho hlasu i žlutá karta pro Ladislava Krejčího, o kterém se před zápasem hodně diskutovalo, jestli by si třeba zasloužil nominaci na Euro. V tomhle z tom ohledu, jak zase ty si psal, ho výrazně předčil Tomáš Holeš i tím svým gólovým zápisem, ale myslíš si, že právě třeba to, že Sparta se lehce vykartovala, už nemohla být tolik agresivní, že to taky mělo svůj vliv na ten zápas? No, nějaký dílčí určitě, byl to určitě zajímavý detail, to já jsem prostě nepochopil Ladislava Krejčího, protože vlastně on už předtím tam měl jeden ostrý zákrok na Nikoláje Stanča, který mu jakoby nepochopitelně Pavel Franěk odpustil a nedal mu žlutou kartu hned. A samozřejmě, že v momentě, kdy takovýhle hráč je na žluté kartě, tak ten jeho výkon to zásadním způsobem poznamená, protože vlastně nemůže chodit do soubojů naplno. Vlastně musí si hlídat každý svůj pohyb, on navíc s tou obratností je docela na štíru, takže vlastně od té doby skoro na hřišti on neexistoval, že jo, a byl to jeden prostě z takových těch detailů, který tu Slávy nastartovali na tu vítěznou cestu a naopak Spartu utlumili. Proč každopádně podle tebe třeba Sparta nedokázala přijít s nějakou ať už taktickou nebo mentální odpovědí po tom poločase? No, podle mě to souvisí s tím, o čem mluvil Honza, že prostě oba dva týmy, respektive Sparta cítí, že na Slávii nemá jak fotbalově, tak hlavně fyzicky.
Prostě Slávie je lépe fyzicky připravená, je silnější, odolnější. A vlastně, když si to vezmeme, tak ve středu hrála Sparta s Jabloncem, kde taky inkasovala jako první, ale hnedka vlastně ten zápas dokázala rychle otočit a dokázala zvládnout. Čili v tom týmu je potenciál jakoby ty těžké situace nějakým způsobem zvládat. Ale zvládá je jenom proti soupeřům z toho nižšího levelu, nezvládá je zatím proti soupeřům úrovně Plzně nebo Slávie. A včera se to zase potvrdilo. Honzo, myslíš si, že to byla hlavně taktická nebo mentální záležitost, když odhlédneme od té fyzičky, do které se probudila Slavia, ale myslím to teďka na Spartu, že nedokázala, vlastně, že působila v tom druhém poločase dost odevzdaně? Já nevím, jestli to bylo ten druhý poločas o Spartě, já bych skoro řekl, že to bylo hlavně o té Slavii, že Slavia se dostala prostě do laufu, do tempa a začala hrát tak, jak chce, jak umí, a začala dominovat. To si myslím, že byl hlavní rozdíl, proč ten druhý poločas vypadal tak, jak vypadal. Samozřejmě, když mužstvo dostane takhle krátce před přestávkou branku, tak to s ním vždycky nějak zamává, nebo často ho to nějak ovlivní, takže určitě to mohlo mít nějaký vliv, ale myslím si, že jako ten hlavní důvod byla Slavie. Z toho, co říkáš, to vlastně zní, že svým způsobem, když Slavia hraje na maximum svých možností, tak na ně Sparta nemá. Je to tak? Tak v současné chvíli bych řekl, že asi jo, tak musíme si uvědomit, nebo jak bych to třeba viděl já, tak ten rozdíl minimálně třeba v tom budování toho týmu a vůbec v tvarování celého toho kádru, tak v tomhle ohledu je Slavia prostě mnohem dál, tak je logické, že je před Spartou a má úspěchy v Evropě, má sebevědomí, má formu, takže vlastně i trenér Vrba po zápase o tom hovořil, že prostě Slavia není jenom top mužstvo v Česku, ale že tu je prostě už i top soupeř jako v Evropě, protože tam má velké úspěchy. Takže jako je to, nechci říct logické, že Sparta jako je teď za Slaví, ale prostě ty síly jsou takhle teď rozložený, podle mě. Každopádně asi se nedalo ubránit dojmu, Kubo, že přece jenom i nějaká, když teda mám mluvit o nějaké řeči těla, na kterou se nerad teda odkazuju, ale Sparta zase potom v tom druhém poločase nepřipomínala tým, jako který vypadala v těch zápasech, které třeba dokázala otočit nebo ve kterých dominovala, nejenom samozřejmě podle předvedené hry, ale podle i nějakých třeba gest nebo jednoduchých zkažených přihrávek podle nějaké komunikace na hřišti. Myslíš si, že už je tam prostě opravdu nějaká jako frustrace nebo třeba pocit méněcennosti v těch zápasech proti Slavii ze strany Sparty? A pocit méněcennosti bych neřekl, ale prostě ti hráči sami nejlíp na tom hřišti cítí, co jim prostě chybí do úrovně Slavie, ať už po fotbalové nebo po té kondiční posilové stránce. Cítí, že vlastně slávisti jsou takový mnohem víc odhodlaní, mnohem víc odolní. Jo? Já bych to třeba ukázal na příkladu Ondřeje Koláře a Davida Berka Karlssona. Vlastně oba dva nastoupejí do derby s helmou, přitom určitě mnohem těžší to zranění má, nebo riskantnější to zranění má Ondřej Kolář a podá vlastně výborný výkon. Vlastně tím, že chytil šanci Adama Hloška, tak Slávy vlastně držel hnedka na začátku v zápase v klidu. Když to David Mober Karlsson, ten podle mě jakoby nemá vůbec cenu ho nasazovat v tom stavu, v jakým momentálně je, protože on už tak se bál jako chodit do soubojů, chodit do hlaviček a teďka na něm vidět, že po té operaci nepříjemné, kdy vlastně nastupuje v helmě, že se bojí ještě dvakrát tolik, jo? Čili to je prostě vlastně hráč, který by v tom zápase akorát musel chodit sám na bránu od půlky, ale v momentě, kdy potřebujete, aby chodil do nějakých soubojů a tak vlastně hrajete o jednoho hráče míň a takových jakoby rozdílů. Řekl bych to tak, že Slávia má prostě mnohem výš ten práh bolesti. No. Třeba, jak mluvil Jindřich Trpišovský o Tarasu Kačarabovi, že nastoupí se sebezapřením a podá vlastně velmi slušný výkon, až na jednu šanci úplně vymaže Adama Hloška, tak takových hráčů potřebuje víc i Sparta a moc jich tam jakoby momentálně v tom jim kádru nevidím. Honza Vacek
Honzo před týdnem říkal, že Pavel Vrba by mohl porážkou v derby hodně ztratit. Viděli jsme, jak třeba porážka se Sláví loni nahlodala to plzeňské sebevědomí. Může to mít teďka pro Spartu podobný efekt podle tebe? Nemyslím si. Já myslím si, že Sparta pod trenérem Pavlem Vrbou začala nějakou cestu. Dá se říct, že pořád na začátku té cesty. Viděli jsme u Slávie, když tam přišel Jindřich Trpišovský, že to taky nešlo všechno hned. Takže je určitě pro Spartu každá porážka v derby bolestivá, ale myslím si, že jako neměla být nějakým způsobem nějak jako prostě omráčit nebo nějaký prostě zase natolik paralyzovat, aby prostě začala teď jako nějakou špatnou sérii. Myslím si, že Sparta začala pod Pavlem Vrbou hrát docela dobře a musí prostě dál té cestě věřit a pokračovat v ní. Vidíš to vlastně jako? To jak mluví, no právě to mě zaujalo to srovnání s Jindrou Trpišovským, protože ten přišel vlastně do Slávie v podobné situaci, měl za úkol uhrát druhé místo a vyhrát pohár, že? A vlastně v tuhle chvíli se stejné úkoly začínají rýsovat i před Pavlem Vrbou, s tím, že vlastně není to moc pravděpodobné, ale pokud by třeba Sparta nezvládla tento týden, tak může být v neděli vlastně čtvrtá, že? Protože hraje ve středu v Jablonci a v neděli se Slováckem, a pokud by ani jeden ten zápas nezvládla, tak vlastně o to druhé místo minimálně krátkodobě přijde, pustí před sebe dva nepříjemné soupeře a potřebuje v tuhle chvíli aspoň vyhrát pohár z toho důvodu, že samozřejmě spousta fanoušků, nebo ne spousta, ale byla řada fanoušků, kteří se proti Pavlu Vrbovi nějakým způsobem vymezovali. Samozřejmě ten vynikající nástup do angažmá tady ty negativní emoce utlumil, ale všichni vlastně se upínali právě k tomu utkání ze Sláví, jo? Že prostě, že tam ukáže se ta jeho velikost, prostě toho trenéra, který má vynikající tahy i štěstí v těch důležitých zápasech. Tady to očekávání se nenaplnilo a teďka bude samozřejmě i Pavel Vrba pod mnohem větším tlakem. Vlastně vypadne taky on sám z takový té osobní pohody a z nějaký komfortní zóny a uvidíme i on sám, jak na tohle bude reagovat. No a jak na to právě podle tebe, Honzo, bude Pavel Vrba reagovat? Co teďka musí vlastně Sparta udělat, aby nespadla do té nějaké určité deprese a naopak se pořád zlepšovala? No jak už jsem naznačil, já si myslím, že Sparta hlavně nesmí začít panikařit, protože kdyby začala podléhat dojmu, že jedním prohraným derby je všechno špatně, tak to bude pro ní opravdu špatně. Takže myslím si, že pořád musí pokračovat v tom, co započala, a rozhodně nepanikařit. To si myslím, že je jakoby hlavní důvod nebo hlavní předpoklad pro to, aby mohla jako dál pokračovat. Kubo, ještě vlastně, co to derby ze strany Sparty ukázalo, že se ten současný kádr jako nemůže teda měřit se Sláví v tom, co s ním chce Pavel Vrba hrát a mělo by se třeba zase říznout do týmu, nebo je to jenom záležitost jednoho utkání a Sparta, i když prohrála, tak je vidět, že je na nějaké cestě a že to i tak, jak to je teďka sestavené, s nějakými pár změnami může fungovat do dalších sezon. Tak myslím si, že Sparta je určitě na dobré cestě, ale zároveň bych teda řekl, že vlastně derby ukázalo, že pokud se chce rovnat ze Sláví, tak vlastně, když se vezmeme post po postu, tak má, když ne na každém postu horšího hráče vyloženě, tak těžko najdeme vlastně v sestavě Sparty hráče, který by byl lepší než hráč Slávy na tom daném postu. Takže očekávám, že určitě Pavel Vrba přijde s požadavkem na výrazný posílení toho týmu. Očekávám, že bude chtít posílit do každý řady a myslím si, že ne jednu, že určitě bude jakoby se bavit třeba o 5 jménech minimálně, protože když si vezmeme třeba jenom tu obranu Sparty, tak ta prostě dlouhodobě vlastně na tu nejvyšší úroveň, kam by Sparta chtěla patřit. Pořád se bavím o tom, že by chtěla nejenom jakoby získat český titul, ale ona se chce hlavně dostat do Ligy mistrů, že jo? To byl vlastně ten hlavní úkol a jako s takovým složenou obranou na to může podle mě zapomenout to. Prostě tam vlastně na tu úroveň momentálně té Ligy mistrů má David Hansko, kterého navíc trápí neustále nějaké zdravotní problémy, čili Sparta nemůže úplně počítat s ním, že bude ready. Když třeba na derby se kousnul a ready byl, ale když se vezmeme Michala Sáčka, tak ten prostě dlouhodobě ukazuje, že je na té
na pravém kraji obrany, jakoby takový záskok dobrý do zápasu proti Teplicím, Příbrami, ale v těch opravdu těžkých zápasech vlastně selhává, což byl zase příklad derby, že jo. A ani stoperská dvojice Martin Vítík, Ondřej Čelůvka prostě není ten level, který Sparta pro dosažení svých cílů potřebuje. Hmm. Takže jinak řečeno, ani Jindřich Trpišovský s tím, jak dokáže koučovat hráče, by z toho týmu třeba v téhleté fázi asi nevydoloval víc, podle tebe? Já si hlavně myslím teda, že Jindřich Trpišovský by určitě chtěl ten tým nějakým zásadním způsobem obměnit, že jsou tam hráči, s kterými by určitě jakoby hrát nechtěl. Jasný. Z toho mě ale vlastně taky napadá, že když se ještě dostaneme dopředu do letního transferového období, jestli třeba Honzo si myslí, že by Sparta teď mohla daleko víc než třeba v těch předchozích sezónách i dílem ústupu Plzně z té jako nejvyšší škatulky v českém fotbale mohla daleko víc jako soupeřit o ty samé hráče. Myslíš jako hráče jako Slavie nebo? Tak těžko říct, já myslím, že Sparta má prostě takové možnosti finanční, že teoreticky jako může jako vlastně Slaví nějak soupeřit, nebo prostě pokud jde jako o nějakou finanční stránku, tak vlastně nechci říct, že Plzeň pro ní nebyla konkurent, ale jako má, Sparta má větší jako finanční možnosti než Plzeň, takže v tomhle směru si myslím, že v tomhle není jako nic nového. A jenom k tomu, co tady padalo, tak určitě to je pravda. Navíc prostě Pavel Vrba neměl ještě ani šanci ten tým nějak jako obměnit, nějak ho začít jako doplňovat, nějak ho začít přebudovávat. Vlastně pracuje s tím, co tam jakoby s hráčským kádrem, který tam byl. Takže určitě si taky myslím, že přijde s nějakými požadavky na vedení klubu, aby se ten kádr nějakým způsobem obměnil, aby prostě přišlo několik posil. Kubo, každopádně myslíš si, že by Sparta měla trošku přehodnotit i to, co říkal Tomáš Rosický v těch minulých měsících, že se Slaví nechce pouštět do žádných nějakých transferových honiček ohledně přestupových sum a tak, a že by naopak měla trošku jako do těch hvězdných válek jít i vzhledem k tomu, aby třeba Slávy, já nevím, finančně vyčerpala, nebo prostě jí to nějakým způsobem stížila, sebrala jí nějakého hráče, který opravdu může pomoct do toho vytyčeného způsobu hry. A tak jako několikrát se v minulosti Sparta se Slávy střetli o nějakého hráče, ale myslím si, že až třeba na výjimku Tomáše Holeše vlastně to nikdy nerozhodli peníze. U Tomáše Holeše Slávě Spartu výrazně přeplatila, ale jinak si nevybavuju, že by vlastně Sparta tahala jakoby finančně za kratší konec. Prostě ten hráč dal z nějakých důvodů většinou přednost Slávy a Spartu to ani nemuselo trápit, vy třeba příklad Patrika Helebranta, že jo, takže jako... Promiň, že tě to skáču. To jo, jasně, ale jako když by Sparta do toho souboje šla a tomu hráči nabídla nějakou vyšší sumu, tak už samozřejmě prostě Slavia bude muset Spartu přeplácet a vlastně za toho hráče dá víc, než by nějakým způsobem původně chtěla, že jo, když Sparta do toho souboje ani nepůjde. Jo, ale já myslím, že jako tady je trošku jakoby mýtus, že Slávie si sestavila jakoby extrémně drahý kádr z drahých přestupů, a když si vezmeme, tak jako drahý přestup jako byl Nikolaj Stanču, kterého Sparta nechtěla, a Pítr Olajinka, jako a jinak vlastně všechny ty hráči, kteří do Slávie přišli, typu Lukáše Provoda, Ondřeje Lingra, kteří jsou v tuhle chvíli nějakým způsobem zajímaví, tak ty Sparta mohla mít zrovna tak, akorát, že o ně prostě neměla zájem, jako ona se soustředila na tom trhu na jiný hráč, na jiný typ hráčů, a jako nemyslím si, že Sparta musí jakoby chodit do nějakých dostihů se Sláví, ona prostě si jde svojí cestou při tom posilování, sází prostě na trošku jiný typ hráčů a ukáže se, jestli ta cesta je správná nebo lepší než slavistická nebo ne. Teď už se podívíme na hrdinu posledních pár dní. Tomáš Holeš
teď dokázal navázat na úžasný zásah proti Arsenálu trefou proti Spartě, takže uvidíme, jestli si starší bratr Holešův zase zařval po gólu. A samozřejmě tady, kdo neviděl krásný vzkaz sousedům v baráku, jak doporučuji se podívat. Každopádně v odvetě nejspíš Honzo znovu Tomáš Holeš nastoupí ve středu obrany. Našla tam Slavia podle tebe do budoucna ideální variantu a je to pro něho potenciálně třeba i lepší pozice než v záloze? To těžko říct po jednom zápase, to takhle odvážný bych nebyl. Já myslím, že Tomáš Holeš těží hlavně z toho, jak je univerzální, jak je přizpůsobivý a že prostě dokáže zvládnout úplně jakoukoliv pozici. Může hrát vlastně pravého obránce, středního záložníka, defenzivního, vlastně zaskakovali třeba na levém obránci, teď na stoperu, takže jeho devízou je obrovská univerzálnost a schopnost jako přizpůsobit se na tu pozici, takže těžko říct, jestli by mu post stopera svědčil do budoucna jako nejlíp, on se našel i na té pozici defenzivního záložníka, takže jako těžko říct, určitě tyhle ty univerzální hráči jsou teď hodně, hodně cenění a je to pro něj výhoda. Loni přitom Holeš v tom slavistickém kádru škaredě řečeno trošku paběrkoval, když nedostal čuchnout přes Vladimíra Coufala na pravém beku. Letos ale přišla jeho velká renesance ve středu hřiště, dokázal teda zastoupit, jak už jsme se bavili, Kubo, taky na stoperu. Proč se podle tebe Holeš dokázal natolik zlepšit? No, protože je inteligentní, takže vlastně je schopen načítat ty úkoly, které jednotlivé ty pozice mají, na kterých vlastně ho trenér Trpišovský jakoby zkouší, respektive staví. A je prostě správně mentálně nastavený. No. Nezdal to, když viděl, že ta cesta do té základní sestavy je hrozně složitá. On to připomínal, že on se nedostával ani do nominace prostě na zápasy. A vypadalo to v podstatě jakoby na nepovedený přestup. Takže jako ale důležitý bylo, že to nezabalil on, že to nezabalilo ani realizační tým s ním, že prostě nad ním nezlomil hůl, jako třeba zlomili hůl nad některými jinými a vlastně obou stranám se to potom náramně vyplatilo tím, že vlastně se začal umístěvat do toho středu zálohy, jako na tu šestku a kde on prostě dobře prodává právě tu svou herní inteligenci, prodává ten svůj vynikající pohyb a jako i nespornou fotbalovost. Vlastně on dvakrát za sebou perfektně vymazal Bořka Dočkala v derby, že vlastně dvakrát Bořek Dočkal vlastně vůbec neexistoval. To byl podle mě hlavní důvod, proč vlastně i Slávě včera sahala do toho středu obrany, že věděla, že prostě, že Tomáš Holeš Bořka Dočkala zase jakoby vyeliminuje, což se povedlo a ještě to navíc vlastně korunoval Tomáš Holeš tím vítězným gólem. Honzo, trošku jako kacířská otázka po tom zápase s Arsenálem, ale nechyběl vlastně Tomáš Holeš tomu týmu v záloze, když se samozřejmě tak dobře zastoupil na stoperu, ale viděli jsme, že v záloze samozřejmě Slavia nějakým způsobem zaostávala, což je samozřejmě otázka, jestli by nezaostávala za Arsenálem stejně tak, ale třeba i v té, dejme tomu intenzitě, v té vytrvalosti, kterou Tomáš Holeš ukazoval, když se to srovnáme třeba s výkonem Jakuba Hromady v tom utkání. Tak určitě nějakým způsobem chyběl. Na druhou stranu myslím si, že Jakub Hromada neodehrál nějaký špatný zápas na Arsenálu, ale nějakým způsobem se to určitě ovlivnilo, protože ta celá středová trojice, která teď ve Slávě vykrystalizovala, to znamená Holeš, Stanču, Provod, tak jako výborně spolupracuje, výborně se doplňuje, jsou na sebe zvyklí, takže určitě každý zásah do složení téhleté formace je znát, takže logicky se to muselo projevit. A ještě, jestli bych mohl doplnit k Tomáši Holešovi, tak já si myslím, že on jako dobře zapadá, nebo prostě ten jeho příběh jako je to takový, jakoby, možná takový typický slavistický příběh. Jako je to prostě hráč, který je nesmírně pracovitý, nesmírně odhodlaný, nesmírně pokorný. A prostě myslím, jako vidím v něm podobný jako příběh, jako je Tomáš Souček, jako je Vláďa Coufal, jako je Lukáš Provod, Lukáš Masopust. Jakože prostě tohle jsou všichni hráči, kteří jsou velice podobně nastavení a píšou vlastně skoro stejný příběhy v té Slávii. No.
Překvapuje tě, Kubo, že vlastně až v 28 našel Holeš ve středu zálohy pro sebe ten pravý post, že to v něm třeba trenéři nebyli schopni rozpoznat dřív? Protože to vlastně, o čem mluví teďka je Honza, to, jaký potenciál teďka v sobě rozbalili slavističtí hráči, si člověk říká, jestli jako v tom českém prostředí chybí víc aspoň na 70-80% tak dobrých trenérů, jako je Jindřich Trpišovský, kteří by s těmi hráči dokázali pracovat dobře a rozvíjet je podle toho, jaké mají ty schopnosti. No tak to určitě je, minimálně v českém prostředí chybí trenéři, kteří mají odvahu, jako pan Trpišovský, těch je hrozně málo. I proto vlastně v tom našem prostředí ti hráči dozrávají hrozně pomalu, že jo? Jako u nás prostě se říká 22-letým klukům, že jsou to talenti, mají odehraný 10 ligových zápasů a tak dále. Já bych, jako, zase na druhou stranu bych netvrdil, že úplně ten ideální post pro Tomáše Holeše je ten střed zálohy, třeba je to ten stoper, třeba je to i ten pravej back, jako jo, prostě skutečně on je výjimečný v tom, že je to maximálně univerzální fotbalista, maximálně inteligentní a zvládá všechny ty role jakoby na velmi, velmi dobré úrovni. Pro mě hlavně úžasné teda vidět, jak Jindřich Trpišovský v průběhu teďka jara, nebo aspoň po tom novém roce, ale tak samozřejmě viděli jsme to už v předchozích měsících, ale hlavně teď to opravdu vyniká neskutečným způsobem, že pořád přichází s dalšími hráči, kteří hrají dlouho stabilně, pak několik týdnů vyletnou do neskutečné formy, soupeři si na ně dají pozor a díky tomu zase vyletne někdo jiný. Je tohle vědomá práce trenéra Honzo, že už dopředu třeba identifikuje, hele, soupeř se zaměří na Simu s Kuchtou, tak to nahradíme Stančem, pak to zase může vzít provod s Holešem a tak dále, nebo je to jenom nějaká třeba přirozená věc toho samotného týmu a záležitost sebevědomí těch hráčů, že tím, jak se vlastně soupeř zaměří na někoho, tak prostě vylítnou jiný. Myslím si, že to vyplývá ze situace, je to prostě dané tím, že Slavia má formu, má sebevědomí a tohle to třeba je příklad, nebo trenér Trpišovský v tomto směru hodně dává za příklad Nikolaje Stanča, který v těch minulých měsících třeba nebyl tolik vidět a tím, jak se rozehrál ti spoluhráči okolo něj, tak vlastně víc, ještě víc vynikl ten jeho příspěvek, takže myslím si, že to je jakoby spíš ta druhá věc, je to prostě, vyplývá to ze situace a vychází to prostě z formy a sebevědomí Slávy, je tohle to všechno. Když se ještě ohledneme za tím zápasem s Arsenálem a dáme si takové malé preview, napadá mě z těch všech zápasů v Evropské lize i loni v Lize mistrů, jestli Slávia vlastně má nějakou, Kubo, pro tebe viditelnou slabinu, na kterou se ten soupeř může zaměřit a když to se hraje dobře, tak tu Slávy dokáže přečít, protože ono, samozřejmě najdou se nějaké drobnosti jako prostory mezi krajním bekem, který se až moc vysune a tím stoperem, že třeba tohleto není občas tak dobře zajištěné a využíval toho v tom zápase Arsenálu Bukayo Saka hodně. Teď, když Sparta to dokázala v těch prvních 15-20 minutách sehrát, tak to byl právě prostor mezi Tomášem Olešem a Tarasem Kačarabou, ale pak jsme se vlastně viděli Slávy, jak to dokázala zavřít, i Arsenal dokázala, no nevím, jestli úplně vynulovat, ale prostě třeba ty jeho šance, jedno byla standardka, druhá byla individuální chyba. Mně se vlastně, jako když se na ten tým dívám, strašně těžko hledá nějaká opravdu 100% slabina, na kterou je potřeba si ze strany Slávy dát pozor. No jestli Slávy na něčem potřebuje pracovat na té nejvyšší úrovni, tak je to určitě kontrola míče. Já si myslím, že právě na hřišti Arsenalu jako tohle pro ní byl největší problém, že nedokázala držet míč delší dobu, že se jí nedařila ta výstavba útoků, že se nedařilo Abdala Husimovi, že se nedařilo tolik ani Petrovi Olajinkovi a tím pádem vlastně ta hra jakoby trpěla a nebyla tak kvalitní, jak by mohla být. Ale jinak obecně jako na těch slabin má hrozně málo, to vlastně přiznávají i ti trenéři soupeřů Slávy, že vlastně, že se na Slávy fakt jakoby nepříjemně hraje, že ona s tím svým pressingem a takovým tím, jako, že nevypustí jediný souboj, neustále ti hráči jsou jakoby nalepený jeden na jednoho, tak je hrozně nepříjemná a
Všímají si toho vlastně i analytici jakoby jako v zahraničních médiích nebo tak, že když rozebírají hru Slávie, tak vlastně tady těch momentů si všímají a ukazují na to, že skutečně je to soupeř, proti kterému jako asi nikdo nechce momentálně hrát. Každopádně Jindřich Trpišovský byl tak zdravě kritický, řekněme, po tom zápase s Arsenálem, že na jedné straně vzhledem k těm očekáváním, jaká panovala od sešívaných i vzhledem k těm samozřejmě zraněním a problémům v sestavě, tak předvedla jako super výkon a remíza byla úžasná, ale že to ze strany Slávie nebyl ten top výkon, co se týče třeba pressingu, že tam mohl jeho tým zapracovat víc. Velkou kritiku po tom utkání sklidil Honzo Abdelach Sima. Byla pro tebe oprávněná? Tak zápas na Arsenálu se Abdelachu Simovi nepovedl, to asi každý viděl. Je to těžký, protože asi Abdelach Sima na jaře nemá, nebo teď v těch posledních týdnech asi nemá takovou formu, jako měl na podzim, kdy prostě všechny uhranul tím, jak jako vlétl do angažmá ve Slávii. Nezapomínal bych na to, že prostě Sima je, že ten Simův příběh nebo ten Simův skok byl prostě úplně neuvěřitelný, že se tady úplně zjevil, takže takovýhle nějaký menší výpadek nebo jistý výpadek se asi dá předpokládat. Myslím si, že to je hlavně o tom, že teď je ten náročný program a všechno, že i teď vlastně ten poslední zápas, že to poslední derby se Spartou nehrál, protože i má už nějaké jako trošku zdravotní problémy, nebo že prostě není 100% zdravotně fit, že to prostě se všechno na něj jakoby kupí. Navíc byl poprvé v reprezentaci Senegalu, takže ještě cestování do toho, do Afriky, takže to je další věc, která jako se může na to promítnout. Takže prostě, že všechny tyhle ty okolnosti teď nějakým způsobem můžou hrát roli a nějakým způsobem se to na něm projevuje a teď prostě bude na něm, aby ukázal, jak je silný a jaký opravdu talent je. Na jedné straně jako je to samozřejmé, že 19-letý hráč bude mít nějaké výkyvy, ale u Abdelacha Simi, vzhledem k tomu, na co jsme třeba od něho zvyklí, u toho zapojování se do presinku, tak někteří třeba popisovali to, jak ten jeho výkon vypadal jako necharakteristický vzhledem k tomu, jak je Abdelach Sima pracovitý. Myslíš si, Kubo, že to byla záležitost nějakého vyčerpání třeba ze strany Abdelacha Simi, nebo bys to viděl jako záležitost třeba spíš mentální, že nějakým způsobem třeba měl zamotanou hlavu, nebo tam prostě proběhl nějaký spor, nebo tak? Bude to asi kombinace obojího. Akorát, že bych spíš řekl, že teda víc bych sázel na tu mentální stránku. Já nevím prostě, jak je úplně přesně nastavený. Hlavně nevím, jakým způsobem s ním komunikuje agent. Ale pokud ten agent mu staví nějaký vzdušné zámky a plete mu tu hlavu, tak samozřejmě to musí nějakým způsobem mít vliv na jeho koncentraci, na jeho zodpovědnost. Že? Já si jako bych řekl, že mu vlastně poslední dobrý zápas sehrál na hřišti Leicesteru, kde dal krásný gól. A podle mě od té doby vlastně zůstává za tím svým standardem docela výrazně, že hnedka na Slovácku vlastně vypustil bránění standardní situace, po které Slávia inkasovala a vlastně od té doby je takový nemastnej, neslaný a jde o to, aby si tu hlavu zase nastavil jakoby správně na to, v čem je silný a aby vlastně se vrátil na tu cestu, která ho dovedla vlastně tam, kam ho dovedla, že se o něm mluvilo jako velmi zajímavým hráči i pro zahraniční kluby jako o kandidátovi na velký přestup. Z toho, co říkáš, tak mi to vyznívá, jak kdyby vlastně teďka už Abdelach Simu byl takový zájem a takové třeba konkrétní nabídky, že se možná i třeba šetří na to letní přestupové okno a nechce se nějakým způsobem jako zranit nebo přijít do toho nového angažma v horší kondici nebo jak tohle to číst? Tak to by bylo hrozně krátkozraký od něj, protože dokud nemá podepsanou smlouvu, tak se vlastně nemá na co, nebo dokud není uzavřený přestup, tak se nemá na co šetřit, že jo? Samozřejmě, že ti skauti ho sledují neustále. Zajímá je vlastně každýho zápas, každýho kontakt s míčem, chování na hřišti v každém zápase a jak se jim určitě třeba líbil na Leicesteru, tak se jim pak hrozně musel nelíbit na Arsenalu a samozřejmě
tady se nebavíme o hráči, který by měl jít ven za 3 miliony eur. Tady byla nasazená nějaká cenovka atakující třeba 20 milionů eur, ne-li víc, mluvilo se dokonce i o 50, čili to už je hráč, který, o který musí ten klub být jakoby 100% přesvědčený, aby do toho šel. A pokud jako si myslí, že pokud by si Abdelah Sima myslel, že se na takový přestup dostane tím, že se bude šetřit, tak to by bylo jako na omilu. Honzo, jak se ty Simové výkony vysvětlují ve Slávii? To bychom se museli ptat trenéra Trpišovského. Já nevím přesně, jak se to vysvětlují ve Slávii, ale myslím si, že to bude i trenér Trpišovský o tom včera mluvil po tom zápase, že těch faktur je prostě víc a zmiňoval třeba i to cestování a prostě ten náročný program, který si má absolvoval, takže tohle by mohla být nějaká oficiální verze, která je ven, ale jak to je uvnitř klubu, těžko říct. To nevím, nedokážu říct, jestli tam jsou nějaké problémy, třeba jako opravdu v tom mentálním nastavení, že třeba teď nepracuje tak, jak má, nevím, to vůbec bych se netroufal o tom na tom spekulovat. Rozumím. Každopádně, co se taky vlastně kolem zápasu s Arsenálem řešilo, byl pozitivní covidový nález u stopera Simona Deliho. Nakolik se právě Slavia obávala i toho, že by se právě virus mohl rozšířit dál do kádru. Ptám se vlastně i vzhledem k tomu, že jsem se vlastně před tím zápasem teďka se Spartou lekl, že Sima s Olejenkou měli problémy tohoto rázu, pak jsme ale vlastně Abdaláha Simu viděli, jak sedí na tribuně, tedy se respirátorem, takže vypadá to, že teda covid u nich se nějakým způsobem podařilo zamezit. Tak já si myslím, že ta covidová situace je taková, nebo takhle, že Slávě už na ten covid je nějakým způsobem zvyklá, že už prostě v tom týmu proběhlo několik vln, ale prostě už řada hráčů si tím prostě prošla, takže nějaké přehrané obavy o to, že by se to tam mohlo potom, co byl Simon Deli, pozitivně na covid nějak rozšířit, asi nebyly. Takže Slavie si myslím, že funguje určitě v nějakém přísnějším režimu před těmi velkými zápasy, ještě jako ve větším jako přísnějším režimu, nebo ještě přísnějším režimu. Takže rozhodně tam v tomhle směru nic nepodceňují. A co se týče Simy a Olejnky, tak jak jsem naznačil už, nebo jak už jsem říkal, tak oba mají nějaké zdravotní problémy. Trenér Trpišovský to kolem toho včera trošku mlžil. Uvidíme, naznačil vlastně, že Petr Olejnka je, že je docela slušná pravděpodobnost. I z toho, jak ho vlastně zná, jaký je to bojovník, že prostě je ochotný jít přes bolest, takže by ve čtvrtek proti Arsenálu mohl hrát u Abdaláha Simy, že to je prostě otazník. Ale co se týče toho covidu, jak jsem říkal, tam si myslím, že jako nějaké přehnané obavy nebyly, protože ten klub je jakoby zvyklý v tomhle už prostě pracovat a samozřejmě vědí, že může přijít jako nějaká zase vlna, která tam prostě smete víc hráčů, ale prostě umí s tím nějak už pracovat. No. Jasný. Co se týče teda stavu Ondřeje Kůdely na Arsenál, to asi ještě Honzo určitě nebude, když má hrát Tomáš Holeš a uvidíme ho v dalších týdnech, nebo se to jeho zranění nosu nějakým způsobem komplikuje? Těžko říct, na derby nebyl určitě připravený, uvidíme ho prostě do dalších týdnů, no. Tam jako těžko predikovat. Nevím, jako přiznám se, že nevím. Co se týče ještě zápasu s Arsenálem, tam jako může přijít ještě jako druhá věc a to je prostě zásah z UEFA, takže tam jako třeba nebude moc rád ani z tohohle důvodu, to se ještě uvidí. No. Jasně. Samozřejmě se ještě musíme zmínit o Ondřeji Koláři. Ta jeho odvaha a chuť zapojit se do zápasu je obdivuhodná, zvlášť teda vzhledem k tomu, jak on sám o sobě říkal, že je například nějaký jako lempl, nebo že prostě se do těch tréninků a zápasových věcí občas musel nutit. Kubo, myslíš, že se vlastně trošku rozplynuly i obavy o tom, jestli na ten jeho návrat není moc brzo, zvlášť v takovém zápasovém vytížení, jaké teďka Kolář absolvuje? No, rozplynuly se určitě. Nějakým způsobem byly samozřejmě oprávněné. Na druhou stranu, pokud lékaři dají hráči svolení a hráč sám má jakoby chuť do toho jít, tak jakoby nevidím důvod to nějakým způsobem
zpochybňovat. Jsou to prostě určitě všechno rozumní lidé a vědí, co dělají. A Ondřej Kolář, ty si říkal, že je trošku, já nevím, jak jsi použil slovo. No, lepo, on to sám o sobě nějak říkal, že je lepo. No, já jsem chtěl jenom říct, že jsou hráči tréninkoví a zápasoví a on je teda typický hráč zápasový, jo, že prostě, a zvlášť to ví každý trenér, že zápas uzdravuje, v pátek obvykle se na tréninku sejdou všichni a zvlášť takovýhle zápasy, jako jsou s Arsenalem, jako je derby, jako bude teďka odvěta s Arsenalem, ty, to jsou prostě zápasy, které uzdravují minimálně ty hráče, kteří mají ten práh bolesti, jak jsme o tom mluvili, trošku výš posunutý, proto si myslím, že bude hrát i Petr Olajinka, že bude hrát i Abdallah Sima, protože to jsou vlastně zápasy, kde se můžou ti hráči ukázat a díky kterým se můžou ještě víc vrít třeba do historie klubu. To jsou zápasy prostě, který si, kdyby to Slávě zvládla, víš, tak to je zápas, který si bude každý pamatovat do konce života a vlastně se na něj bude vzpomínat ještě 30 let potom, jako se vzpomíná do dneška na vlastně na postup Slávie přes AS Řím do semifinále poháru UEFA, že jo, to nejsou jakoby běžná utkání. Honzo, když se ještě zastavíme u Koláře a podíváš se na ten jeho výkon, jaký předvedl proti Arsenálu a teď proti Spartě. Proti Spartě samozřejmě neměl tolik zákroků, do kterých musel jít, jako třeba v některých jiných zápasech, co si pamatujeme z Ligy mistrů. Navíc Slavia si to asi hlídala celkem jednoznačným způsobem, zvlášť v tom druhém poločase i třeba ve středu hřiště, ale na Arsenálu se hodně často zapojoval do rozehrávky, někdy byla přesnější, někdy méně. Ani jednou ale mi nepřišlo, že by nějakým způsobem zásadněji zaváhal. V té rozehrávce to jasně, to se můžeme o tom bavit, že třeba do toho pravého kraje tam dost balonu šlo do autu a vysloužil si za to trošku jako i kritiku z pohledu těch zahraničních novinářů, ale obecně, když to vlastně teda shrneš, na kolika procentech toho nějakého svého třeba maxima, které jsme od Ondřeje Koláře viděli, tak na kolika procentech si myslíš, že teď Kolář je a myslíš i teda vzhledem k tomu zranění, že se dokáže vrátit na tu stejnou úroveň, na které jsme ho viděli předtím? Tak já si myslím, že to číslo by bylo asi vysoké v tuhle chvíli, protože zápasy proti Arsenálu a proti Spartě, tak to byly pro něj opravdu těžké zkoušky jako odolnosti a tého výkonnosti a on v obou těch případech jako obstál velmi, velmi dobře. Ty si třeba říkal, že proti Spartě neměl třeba tolik práce, ale na druhou stranu prostě v 6. minutě prostě chytil důležitou střelu Hloškovi, tam kdyby Slávě jako inkasovala, tak to mohlo být zase všechno úplně jinak, takže potvrdil to, že ten tým dokáže v klíčové chvíli podržet, takže určitě jako podal velmi dobrý výkon. Ukázal i to, že prostě se nebojí rozehrávat, že i když třeba na tom Arsenálu mu třeba v některých těch případech ta rozehrávka nevyšla, tak prostě nebál se zase si prostě ten balon vzít, spoluhráči se ho nebáli vyzvat jako k té rozehrávce a hrál prostě na to, na co je zvyklý, takže sebevědomí má určitě dobrou výkonnost, takže si myslím, že se na tu úroveň, na které byl, dokáže dostat velice rychle. Kubo, souhlasíš? Jo, já bych řekl, že pokud chceš číslo, tak bych třeba řekl, že na 80%. Taky mě tak napadlo. A o tom, že by se měl vrátit jako na tu svoji předchozí úroveň, o tom vůbec nepochybuju. To je prostě jenom otázka času a formalita. Znamenala ta každopádně ta současná situace na Slavii, kdy musel zasahovat Matyáš Wagner, nějakým způsobem se řešilo, nakolik dokáže Slávy posílit nebo respektive Ondřej Koláře zastoupit, Přemysl Kovář, po případě Jan Stejskal. Znamená to teda každopádně, že by Slávia měla hledat nějakou adekvátní dvojku a dá se v českém prostředí vlastně najít nebo si nějakým způsobem vypiplat, Kubo? Je to hrozně těžký a to ze dvou pohledů. Za prvý vlastně jakoby adekvátní dvojka, tím myslíme teda, cítím to tak, že tím myslíme golmana, který se svými kvalitami blíží Ondřeji Kolářovi. Jenže u takového golmana je těžký předpokládat, že půjde do Slávie s tím, že bude zahřívat lavičku
a vlastně za sezonu, kdy se třeba odehraje 50 zápasů, tak on odchytá 3-4, jakoby, jo? Pokud samozřejmě se Ondřej Kolář nezraní nebo nedojde k něčemu nepředvídatelnému. To je jedna věc. A druhá věc podle mě je i to, že vlastně Ondřej Kolář je tak nastavený, že on jakoby potřebuje vědět, že je jasná jednička v tom týmu a vlastně nepotřebuje asi, není to ten typ, který by potřeboval, jakoby, aby mu někdo funil na krk, že ho to spíš asi nějakým způsobem vyvádělo z jeho komfortní zóny, že mu jakoby maximálně vyhovuje tady ta jasná hierarchie, která ve Slávii momentálně je, kdy on je jasná jednička, teprve dlouho, dlouho, dlouho za ním jsou Kovář, Stejskal, Wagner, vlastně na stejný úrovni v tuhle chvíli v podstatě. A je to fakt jakoby hrozně těžký i třeba z finančního hlediska vlastně dělat takového golmana jakoby dvojku, že jo, pokud třeba Olomouc chce za Aleše Mandouse 30 milionů korun, tak to mně přijde jakoby na prostý úlet a myslím si, že ta současná situace, kdy Slávia má talentovaného Wagnera, může se jí vrátit po zranění i další talentovaný golman Sirotník mladý a jsou tam zkušený Kovář, který navzdory jakoby takovým jakoby hlasům, který tvrdí, že třeba už na to nemá, tak v Brně ten úkol relativně těžký zvládl velmi dobře a určitě i Jan Stejskal je golman, který má nějaký potenciál minimálně takový ten krátkodobý záskok zvládnout, takže jako určitě ten řešení toho brankářského postu na zamyšlenou, ale zároveň bych taky dodal, že je to velmi jakoby ožehavá a složitá věc. No a Honzo, myslíš si, že právě tu úlohu může splnit Jan Stejskal, o kterém třeba já jsem si říkal, když začínal v Mladé Boleslavi, co to bylo před rokem, před dvěma, že má dobrou rozehrávku, že má dobré parametry třeba pro chytání, že tam vlastně jsou věci, díky kterým bych si třeba řekl, no dobrý, no tak jako někdy to může být minimálně na Liberec, ne-li na ty top 3 české kluby, tak překvapuje tě, že se aspoň nějakou zápasovou vytížeností ve Slávii neposouvá a ani v té hierarchii to nevypadá, že by nějakým způsobem výrazně přečníval před Přemyslem Kovářem. Souhlasím s tím, že určitě má dobré předpoklady, dobré parametry. Na druhou stranu prostě během angažmá ve Slávii ho strašně limitují zranění a to si myslím, že je hlavní důvod, proč teď jako není k dispozici a vlastně, že ta hierarchie těch golmanů za Ondřejem Kolářem je taková, jaká je, protože kdyby Stejskal byl zdravý a prostě byl několik měsíců v přípravě a normálně trénoval, tak si myslím, že by byl jako dvojkou on. Takže to si myslím, že je jako hlavní důvod toho, proč je vlastně teď jako na té stejné úrovni s Kovářem a Wagnerem, jsou to ty zranění podle mě, nebo prostě to, že nemůže chytat pořád. Jasně. Úplně na závěr, jak by podle tebe, Kubo, nebo i podle tebe, Honzo, měla Slávia přistoupit k odvetě proti Arsenálu? Zase extrémně pragmaticky a důsledně odobrany, jako třeba v těch prvních zápasech, ale vlastně možná i občas v těch odvetách proti Leicesteru a Rangers. Je toho schopná vlastně, když Arsenal přece jenom měl dost dobrých šancí na skórování? To znamená, jestli vlastně je schopná se tam jinak podat lepší výkon ve všech směrech než v tom prvním zápase, kdy jsme na ně viděli určité třeba i kondiční nebo zdravotní limity. Já si myslím, že určitě je toho schopná a myslím si, že ten zápas s Arsenálem ve čtvrtek by se mohl jakoby hodně podobat těm prvním zápasům s Rangers a Leicesterem doma v Edenu. Že Slavia se myslím, že bude chtít hrát jakoby tak trochu bezpečněji, než jakoby třeba je zvyklá. Na druhou stranu určitě nebude rezignovat jako na nějakou tu svou aktivitu a napadání a pressing. To určitě ne. Takže takhle bych to nějak zhruba očekával a myslím si, že i třeba tohle ten výchozí stav jí může jako vyhovovat, že má jakoby na to dobře postavené mužstvo, že prostě Arsenal těžký odhadovat, ale když ten stav bude třeba dlouho takový, jaký je, nebo jaký je na začátku, který prostě posouvá Slávy dál, tak ten Arsenal pak by musel být třeba nucen jako hrát víc a víc odvážněji, takže by tam mohly vznikat víc prostory pro breaky Slávy, které Slávy umí, takže jakoby tohleta výchozí pozice, myslím, že Slávy může sedět a má jako dobrý předpoklady, aby se s tím vyrovnala.
na druhou stranu prostě ta síla Arsenálu je určitě ohromná a bude taky hodně záležet, jak to prostě Arsenálu ten zápas sedne, no, protože víme, že je ty poslední zápasy nebo vůbec jako celá ta sezona je tak, jeho podání taková jako nahoru dolů, střídá dobré zápasy s velice špatnými, takže bude záležet i hodně na tom, jak jakoby se ten zápas povede Arsenálu, ale Slavia má jako dobrý předpoklady ten zápas vládnout. Kubo, přidal bys k tomu ještě něco a myslíš si, že to Slavia zvládne? Tak věřím tomu, že má velké šance proti Arsenalu. Zároveň teda bych dodal, že Arsenal mě přijde, že je lepší venku než doma v téhle sezóně. Ale jako myslím si, že Slavia bude sázet na to, na co sázela proti Leicesteru i proti Rangers, jo? Zvlášť teda proti Leicesteru, že vlastně pod tlakem bude soupeř. Pod tlakem je v tuhle chvíli Arsenal. Arsenal jakoby musí postupit. Pro něj to bude v uvozovkách ostuda, pokud vypadne ze Slaví. Jo? Čili to je situace, v které umí Slavia velmi jakoby dobře chodit. Zase je to ta šance pro ní dostat toho soupeře i ten zápas tam, kam přesně potřebuje a potom ten zápas si tam jakoby kočírovat jak, jako k tomu zdárnému konci. Já myslím, že jako bude hodně záležet na tom, v jakém kádru nebo v jakém složení Arsenal přijede na Slávy. Jestli včera střídal třeba Saka kvůli zranění a nebyl by Saka, nebyl by Ødegaard, tak myslím si, že by ty šance Slávie pomalinku jakoby stoupaly ještě. No. Dobře, tak se vás zeptám ještě úplně na závěr na tip na výsledek v tom odvetném zápase. Honzo, začneme od tebe. Těžko říct, no, tak já si tipnu, že to Slavia zvládne a že prožijeme další magický večer ve čtvrtek. Kubo? No, tak 1-0. Já říkám magický večer a 0-0 další vlastně v Edenu, které Slavia může posunout dál. To už je každopádně z dnešního eSport podcastu všechno. Já moc krát děkuju Kubovi Konečnému i Honzovi Malému, že se dnes zapojili a udělali si čas na dnešní vydání. Díky, kluci. Taky díky. Díky, ahoj. A loučíme se taky s vámi, posluchači a diváci eSport podcastu. Dál nás najdete na stránce eSport.cz/podcasty ve všech podcastových aplikacích, včetně Spotify, Google nebo Apple Podcasts a taky na YouTubeovém kanále Deníku Sport. Mějte se hezky.